Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Dnes přišel do studia Rádia Impuls stále ještě mladý, 35-letý kytarový virtuos Lukáš Sommer, muž, který je stále nejmladším festivalem Pražské jaro osloveným autorem speciálního festivalového koncertu, to mimochodem, a to zdaleka rozhodně není všechno. Lukáši, já vás vítám u mikrofonu nejposlouchanějšího tuzemského rádia. Přeju dobrý podvečer. Dobrý podvečer, díky za pozvání. Lukáš je člověk, který vážnou muziku až tak nesleduje, má Pražské jaro spojeno s klasickou hudbou, Bedřich Smetana, Antonín Dvořák. Jak vy jste se k tomu chomítl, už je to tady několik let, ale stále jste nejmladší autor speciálního koncertu. To byla taková souhra náhod. Já jsem psal zrovna v té době koncert pro harfu a orchestr a protože Jana Boušková, naše slavná harfenice, hraje taky v České filharmonii a její kolega Roman Novotný měl vlastně nabídku od Pražského jara docela velkorysou udělat koncert pro svůj nástroj a orchestr. A on měl několik možností a nějak došla řeč na mě, on si poslechl tu harfu, líbila se mu a vlastně na základě toho jsme pomalu začali na tom pracovat. No a Pražské jaro bylo tak velkorysý, že řekl tehdejší pan dramaturg Macner, rozhodl, že jako to zkusíme, no. Tak bylo to riziko, ale vyšlo to. A byl to úspěch. Byl to úspěch a ta skladba si potom ještě našla jednou cestu na český pódia a teď se jedná s několika orchestry o zahraničním provedení a to je všechno. Běh na dlouhou trať. Vy jste tedy kromě toho i skladatel. Jak postupujete, když dostanete takovouto zakázku? To máte už v hlavě něco připraveno předem, máte to v zásobičce, nebo to vysedíte? No, spíš to vysedím, ale ono pak nakonec stejně přijde nějaká zvláštní událost, která potom jako akceleruje vlastně tu práci a tady to bylo, když jsem našel u nás doma v Dobré vodě u Českých Budějovic, jsem našel takový svůj starý skicák, který jsem si ještě psal jako malý dítě a tam jsem si najednou všiml nějakých takových zvláštních motivů, jak jsou takový ty dopisy, kde furt to jde jako z kopce, jo, to písmo, jak jsou ty grafologové, kteří říkají, že to vyjadřuje něco o té osobnosti a hodně ta skladba se jmenuje Dopis otci a jmenuje se to vlastně proto, že jako ty motivy byly podle mýho s ním hodně spojený. A ještě zajímavý je, že já už jsem vlastně tu skladbu měl skoro hotovou. Já už jsem měl před odevzdáním, najednou přišla tato událost, já jsem to celý překopal. Aha. A Pražské jaro tehdy bylo tak velkorysý, že vlastně i řeklo, tak neuspíšíme to, premiéra bude až za rok. No, mě to velmi jako bodlo v tu chvíli, protože jsem věděl, že to je ono. Pomůže takováto zakázka člověku jako jste vy s takovou kariérou před sebou ještě tehdy? Jasně, to je vždycky jako dobrá reference a teď třeba speciálně se podařila jedna věc před 2 lety ve Florenci v Itálii vyhrát takovou soutěž a tam jako člověk vidí, že vlastně, když vlastně nejste odsud třeba, tak je velice těžký se tam prosadit na jakýchkoliv festivalech nebo na koncertech a zase je to jenom reference, je to něco, že jste už spolupracoval s italským orchestrem třeba. A oni jsou speciálně patrioti a my jsme taky patrioti, takže jako ne každý si vás pustí do dramaturgie, u nás je to hodně konzervativní, takže jo, funguje to. Říká náš dnešní host, kytarový virtuos a skladatel Lukáš Sommer. Lukáši, já jsem vás poprosil, abyste si vzal kytaru. Mohl byste předvést něco ze svého umění, ale impulzácky do 30 vteřin? Takhle, dobře, tak já to zkrátím. No, ona ta skladba se jmenuje Minutové fandango. Já jsem si ji napsal jako přídavek. Obvykle teda jsem na ní rozehranej, teď nejsem, ale zkusím to, zkrátím ji. Nádhera. Musím zatleskat. Moc pěkný. Když se vrátím k vašim začátkům, třeba k dětství, kudy vede cesta k tomu, která nakonec skončí v osobě kytarového virtuóza? Kdy jste se rozhodli, že to zkusíte? No, já jsem to měl spíš tak, že vlastně mě strašně nebavila základka. Úplně moc, takže já vlastně už od nějaký 3., 4. třídy, kdy ta kytara se ukázalo, že by to možná k něčemu bylo, tak jsem tu aktivitu směroval k té kytaře. A zdálo se to jako dobrý nápad, že vlastně
vlastně ti učitelé mi pak trošku dali pokoj a jako, jak je to, ten film Vykoupení z věznice, teď nevím ten název, ale tak nějak to bylo, no. Já jsem se opravdu cítil jak ve vězení a ta muzika to byl takový únik z toho všeho, tak jako... Bavilo vás cvičit? Bavilo mě cvičit, já jsem u toho vydržel klidně i celý den a vlastně to psaní šlo ruku v ruce, já jsem si vymýšlel takový různý etídy nebo nějaký cvičení a pak jsem to i někde veřejně provedl, tak jako 7letej, 8letej, tak to, samozřejmě každý zbystří, že když se že někdo vidí, že jako skládá, už začíná hrát veřejně. Jsou i takhle malý, tak to bylo fajn, jako podporovali mě všichni, tak to bylo dobrý. Já si říct, že to máte nějak vrozené, máte nějakou genetickou výbavu od rodičů, prarodičů a tak dále? Maminka hrála na klavír a jako ta hudba u nás zněla často, spíš jako jsme ji poslouchali hodně, takže já jsem byl zvyklý jako s tou muzikou bejt, hodně jsem poslouchal desky, všechny možný žánry a taky to bylo možná o tom, že rodiče mi hodně dávali prostor, abych si prostě dělal, co chci, jo. Nebyl tam jako nikdo moc, kdo by mi furt jako lezl do toho prostoru, vymýšlel mi nějaký aktivity, měl jsem jako volnost, mohl jsem si docela dělat vlastně, co chci. A teď mě zajímá, kde je ten zlom, kdy člověk pochopí, že by se tím mohl i živit? Já měl hodně takový období na konzervatoři, když jsem skončil s tou základní školou a šel jsem na konzervatoř, kde to bylo vlastně o tom, že jste už v kolektivu lidí, který pojí ta sama, jako ten samý put, jo, to puzení dělat muziku, tak tam vlastně to dostalo jako obrovský náboj. Já jsem začal psát pro jiný nástroje, zjistil jsem, že to je prostě obrovská droga, jo, když jako napíšete nějaký noty a pak tam přijdou ty živí lidi a ono to nějak zní, něco to nese, tak to už pak je rozhodnuto. Jo. Takže tam jsem vlastně jenom si utvrdil, že to je asi ono, to, co jako bych chtěl dělat. A pak už jenom člověk to může dělat naplno a musí si na sebe vsadit a není možný jako moc si jako přemýšlet, kdy to přijde, jestli bude nějaký zlom. Prostě jedete. A jak takhle mladý člověk začne? To máte hned nějakého agenta, který vám schání koncerty, nebo jak se to vůbec oslovují vás sami? Já jsem si to poměrně, já ještě navíc jak hraju svůj vlastně autorský program, který taky čas jako se sbíral, trošku jako časozběrný takový recitál to je, tak já jsem ještě před pár lety to nebylo na to, abych jako hrál veřejně nebo to, takže já když jsem vlastně pocítil, že to je ono, že už si troufám s tím víc, tak jsem si prostě vybral účet a investoval jsem do prvních koncertů, nechal jsem si natočit CDčko a spíš jsem jel tak sám, nechtěl jsem jít tou cestou jako právě té agentury a to je takový, je to zkratka, ale má to, jako vždycky za to platíte, myslím si, že za to platíte tou svobodou uměleckou a to je pro mě jako nejvíc. No. Takže jste přitom i pracoval, já nevím, jestli pracujete i dnes? Jo, jo. Pracuju, učím v základní umělecké škole v Lysé nad Labem, učím dětičky a dneska učím vlastně ne tak naplno, jako jsem učil dřív, jako jsem učil celý týden, dneska už to nejde, ale tak to vlastně kombinuju, taky se živím hodně jako třeba aranžer různých symfonických projektů, to mě vlastně dá se říct živí, no a tak jako sbírám to, jak prostě to přijde do cesty. Vždycky se řídím zásadou, dělám to, co je potřeba. Jo? Tak teď třeba cvičím, vím, že za 2 měsíce musím už hodně psát zase. Máte to před sebou hodně. Naším dnešním hostem je stále Lukáš Sommer, kytarový virtuos, ale kromě toho, jak jsem si přečetl, vy jste, tedy teď jste to i řekl, že jste pedagog hudební, ale vydal jste učebnici hry na kytaru. Co vás k tomu vedlo? Ta zkušenost s těma dětma, protože jsem si vlastně všiml často, že když oni se třeba něco naučí nebo mají před sebou nějaký notový zápis, tak pokud člověk úplně nelpí na přesným dodržování toho, co by teda učitel měl dělat, že lpět na tom, aby to dítě zahrálo přesně, tak se tam dějou zajímavé věci v té tvorbě, že ty děti si třeba vymýšlejí určitý rytmus, který se jim pak vryje pod kůži a pak, když je to naučíte správně, tak ono stejně jim to tam zůstane. Tak já jsem si vlastně vymyslel, že bych tu učebnici pojal taky jako takový otevřený dílo, do kterého ty děti pořád jako vstupujou, jo? Že můžou občas něco změnit, občas něco upravit, rozhodnout o konci té skladby. No a jmenuje se to Chci být kytarista a vydal to nakladatelství Berenreiter docela v takový jako štědrý úpravy i graficky, protože tam je to hodně s těma obrázkama, hodně ty noty nejsou jenom jako na těch linkách, jsou různě po prostoru, je tam třeba skladba Pozdrav slunci, která začíná vždycky z prostředka, jo, a jde do těch paprsků, dítě může skončit kde chce a tak. Tak to se mi zdá, že míříte už na děti, které už trošku hrát umějí, ale co ty úplní začátečníci, kterým to fakt nejde. Já jsem toho příklad třeba, jo. Jo, jo. Když už nejsem dítě. Já jsem se snažil to udělat vyloženě od toho začátku, jo,
že ty děti, které vlastně tu kytaru popadnou a samozřejmě tam se musí vyřešit držení a tak dále, tak a nastoupí už na hraní těch skladbiček, tak vlastně postupně se tou knihou můžou prokousávat. Jo? Já nejsem třeba učitel, který by učil jenom z jedné knížky. Řada mých kolegů to má taky tak, že si bere různé ingredience z jiných škol podle toho daného dítěte. Takže bych si spíš přál, aby ta knížka byla takový průvodce, jo? Na tom studiu, dejme tomu tom 5-6 letým, do toho 5-6 ročníku na Zušce. A samozřejmě, aby to bylo chytlavý, aby je to bavilo. Tak. Ještě před koncem by mě zajímalo, hráči klasické hudby, koncertní mistři, jako jste vy, hodně cestují po světě. Baví vás to cestovat? Baví. To je jako jedna z věcí, který je taková vždycky radost pro mě. To je takový, že si říkám, no, je to taková mise, jo. A prostě miluju to, zbalit kytaru a vyrazit někam. Odpočinout si od rodiny. No, tak já se snažím to brát spíš jako opravdu takovou jako poznávací věc. Vždycky se vyhýbám těm modelům jako hotel a koncertní síň, jo. Hotel, koncertní síň, vždycky si musím najít prostě nějaký ten autentický život, který tam je. Kde se vám líbilo nejvíc? Nejvíc se mi líbilo v Indii a na Filipínách. Indie je prostě strašně svérázný region a mě ještě blízký to náboženství nebo to pojetí celý, co to je život, co to je smrt a tak dále. A tam je to opravdu jinak, ta společnost. Je tam veliká, jako dá se říct, přelidnění. Je tam reálná chudoba, to rozhodně v tom Novém Dillí je. A přesto jakoby to vyzařování těch lidí je úplně jiný. Já jsem se tam vlastně dost odpočinul, ač to bylo velice náročný. No a ty Filipíny, to je to též. Tam vlastně po nějakých 3 dnech velice jako náročný každodenní vlastně výuky a večerního hraní v té Manile, která je taky dost hektická, tak jsem mohl vyrazit na ostrov Mindoro, který je vlastně takový panenský prales, jenom pár okolních měst. No a to bylo veliký, no. Poslední otázka, jakou cestu máte teďka před sebou, kam se těšíte? Teď se těším do Chorvatska, do Bašky a do Omišaj, tam mě taky něco čeká a potom budu asi na prázdniny trošku tady, potom mě tam čeká v Řecku natáčení s muzikantama, budeme točit jednu moji věc na ostrově Kefalonie, tak na to se těším. No, ale teď musím hodně sedět a psát, už mě zase volají povinnosti skladatelský. Těžký život muzikanta. Lukáši, na závěr, když vás poprosím, mluvili jsme o vážné muzice, umíte nějakou hospodskou odrhovačku? Nebo něco k táboráku? Něco k táboráku, no. Tak jako já teď naposled, co tak mě jako děti donutili zahrát okoř, no, tak jestli chcete už zahrát okoř. Kousíček. Ale zpívat teda, no. Tak ne, nemusíte si, zpívat. Jo. Takže na okoř je cesta od kytarového virtuosa. Jo. Lukáše Somera. A tak se zpívem, ale musíte se přidat teda v tom případě. Ježišmarja. To zvládneme, pojďte. Na okoř je cesta jako žádná cesta, vroubená je stromá vlastnou. Když jdu po ní létě samotem ve světě. Nepřidal jste se, ale tak víte, jako zvládnu to. Paráda. No. Lukáši, já děkuji, že jste mi zahrál obě varianty vaší muziky. Děkuji, že jste přišel k nám do studia na rozhovor. Bylo to krásné povídání. Mějte se dobře, co vám daří. Děkuji. Naschledanou.